Ahoj, já jsem Maki a vítám zase dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A máme tady začátek našeho scary obby. Máme tady dívku, šílená malá dívka, něco tak mi ho Venda říkal. Ano, ano, přesně tak. A my si budeme zase dávat normál, nebudeme hrát hard, protože myslím si, že bychom to jinak dali. A navíc myslím si, že bude stačit, když budu křičet u toho normálu, natož u toho hardu. Je pravda, jinak ona ta holka krásně žije v téhle té hnusné malé věži, jo? Já si myslím, že to možná byla princezna, která byla uvězněna, aby... Jinak vzala jsi pizzu? Nevzala jsem si pizzu. No to máš vzít pizzu, protože ti dováží pizzu. Sakra. Tak jsem bez pizzy. No tak uvidíme, jestli ti to půjde, protože já tu pizzu mám právě, tak uvidíme. Počkej, zaťukám. Jo, já si myslím, že asi... Taky jsi byla chycená? Jo, byla jsem chycená. Ho, ta pizza byla očividně asi dobrá, tak jsem ji sežrala ještě předtím, že jo? Dobře. Tady už je týpek i s pizzou a tak trochu jako jenom kostra z něj zbyla ven, takže myslím si asi, že tu pizzu moc neukazuji. Dobře. Takže ona si vždycky objedná pizzu a každýho, kdo jí teda přijde s tou pizzou, tak prostě ho ona instantně kuchne, jo? No jasný, ona nechce tu pizzu, chápeš, že to je zhamínka? Ona chce, ona toho chce člověka. Právě maso. Ano. Ona chce maso. Ona chce maso. Jako včera, když jsme se koukali na film, viď? Jo. Ty krysy tam, jo, maso. Pravda. No. Pravda. Já počkej, já jsem umřel a pizzu mám pořád, tak je to dobrý. No vidíš, takže tím pádem ta pizza asi nebyla moc důležitá. Já tady počkám stejnak na tebe, pár lidí tady na tebe čeká. Já se jenom říkám, jak jsi sakra, dobrý, jak jsi obešla právě ten ostnatý drát. Ta tvoje hlava se rozletěla až sem k nám. Já právě jsem zrovna chtěl říct, že jsem se trošičku jako rozkuchal teďko, no. Podělaný mini. Kurňa, co se děje? Tam to vybuchuje, jenom máš za pochodu. Počkej, tak já půjdu druhou stranou, jo? Dobře. My si aspoň tady jsme se vyhýlovali v podstatě. Dobrý, hele, to je úplně v pohodě, jenom teda ostatý drát, dobrý. Ostatní jsem taky předal. My jak jsme tady čekali, tak prostě aspoň se nám doplnili hápka. Jenom některým z vás koukám. Proč je tady taková temná ulička? Dobrý, tady nic není. No, checkpoint máš. Jejda. Co se tu sakra děje? Já nevím. Proč ta holka umřela? Jo, taky nevím. Je, se tu ta malá holka, rychle to otevři. To nejde otevřít. Ty musíš zapnout nejdřív energii, tamhle elektřinu. Jo, ale ta holčička je celkem hezká, jakože jsem ten skin. Dobrý, jako jasný, vážně? Takže ona je jenom tam, kde je tma. Jo. To je zajímavý, že prostě reaguje na tmu. To je fakt zajímavý. Proč tady nějaký něco, co... Ještě, že tady... to vybouchlo! Co vybouchlo? No to červený, co ty tady, nějaký ten robot, nebo co, tak ono tě, když ti to spatří, tak to vybouchne a ty chcípneš. Tak to jsem neviděla. Dobrý, hele, obíčko, easy, to je dobré. Možná bych asi jako na návštěvu té holky asi bych jako nechodila, jo, protože asi tohle bych nechtěla furt zdolávat. To je pravda, no. Fall damage, tady je fall damage, jo, takže pozor. Takže, nejdřív jo, my jsme musíme tam nahoru? Jo, no my jsme v podstatě tam, kde jsme byli na tom začátku. Jasný. Takže právě proto si máš dávat pozor, protože tady je prej ten fall damage, jo. Aha. No, dobře, tak jdem dál nahoru. No, my se musíme jakoby dostat, co se týče té věže, tak nahoru, že jo? Když má, to jsou nějaký kouzelníci. Radši skáču. Dobrý. Třeba u mě vůbec tady třeba nestříleli. Jo, u mě taky ne. Yeah. Dobrý. Jo. Maki byla rozmašírovaná. Myslím si, že ze mě mohla být sekaná teďka. Já chtěl říct, že si z tebe udělali párečky. Párečky? Ne, sekanou, Vendo, sekanou. To mi připomnělo, že máme párečky. Máme malé párečky v lednici, ano. Ano. Bychom si mohli konečně udělat. Yeah. Proč umřela? Co to je za zvuk? Ne. OK, tak to jsem třeba nečekal, ale nelek jsem se tak jako Maki. No, dobrý. Já vím, co ty musíš být u toho světla, když je ten zvuk. Jsem u toho světla. Jo, a ono to, když slyšíš právě to cvakání. A když se to zrychlí, tak ona po tobě vystartuje. A když jsi u toho světla, tak si to v pohodě.
Okej, kur. Rozumíme si. Jo, rozumíme si. Tak. Prostě ona se od toho světla odvrátí, je to dobrý, já už jsem tam. Dobrý, ty bojování, fakt jako, jsem se legla. A moje pizza stále žije, já se docela divím. Tvoje pizza stále žije, myslím si ale, že už bude studená, upřímně, takže asi bude nic moc. A pěkně hnusná, ty krásy, když jsem se několikrát vyválil ve špíně. Jo, no, všiml jsem, že tady je taková jako žumpa úplná. Jo, no, ne, to je příprava na Shrekův ten domov. Takže, okej. Co nás čeká tady? Pozor. Aha, my tam to, musíme. To byla ty. Já jsem si myslel, že jsi to ještě ty a ty jsi to nebyla, dobře. Okay. Kam teď? Jsem doprava a tady budeme zase skákat. Nahoru. Jo. Dobře. Tak snad to nebude žádný problém, protože... A zase protože... dolů? Bacha, je tady ten... No proč, já jsem sekla. Maki! Já jsem se tam sekla, nešlo to vylíst nahoru. Jaj, hele, tady máme výtah nahoru někam. Tak počkej na mě. Jo, v pohodě. Každý tady má asi eventě ten svůj výtah, takže to je v pohodě. Máme takhle vez dovnitř a... Zmáčkni tlačítko. No, musíš na to... A jak to máš zmáčknout? Nelez k tomu, ne? Zmáčkni to, přibliž si kameru a zmáčkni to. Jo, aha, dobrý. Já že právě nic se nedělo, víš? Aha. No to možná trošku nereagovalo, když to tam všichni maškali, víš? No, protože když ti přesto někdo přejde, tak už se ti to zase... Zase ti to nejde, chápeme se. Jestli jenom prostě vidět, jak maky, že mluví a najednou, jo, já mám rozplácla, proto nemluví. A když umřeš, tak zase musíš jít po tom výtahu, teda svést se tím výtahem. To fakt? Mhm. To je taký naprd. Trošku. Jo, tady si budeme dávat. Bacha, už lezu. Ježi, jim to stihnu. Jo, dobrý. Dobrý, tak si dej pozor, nech ho tam. Nebo já nevím, jak to máš ty, jo dobrý. Moji tam jsou zase ty drony. Jo, že si musí dělat zase pozor nějak, jak to musíme obejít. Tak, jako na roh. Dobrý, v pohodě. Dobře. Vybouchlo to, ale nic se mi nestalo. Okej. Okay. Hele, proč je tady napsáno, že have fate, jakože... Už se nevracím. Hele. No. Vidíte tam to... ten obličej? To se mi možná jako nelíbí. No, co? No, hele, já nechci nic říkat, ale vidíš, kam jdu já? No, jdeš, no. Tady můžu něco inspektnout. Looks like you can put something here. Oh, já tam můžu něco dát? A co tam dáš? Tu pizzu? No, nevím. No, potom asi jsem... No, pizzu asi ne, ale potom jsem asi něco budu dávat. Takže asi něco ty odtamtud vemem, jak kam jdeš ty. A pak to tam asi dáme. Asi jo, protože tamhle před námi je obličej tý holky. Jo. Tak, hele, tak uvidíme, tak já už teďko jdu hezky za tebou. Protože já jsem to právě tam chtěl jako oblídnout, protože jsem si říkal, co to sakra jako... Iž máte divný obličej. Ty golem! Jo. A bereme tamhle nějakou fialovou věc. To bude ono, to co máme vzít, ne? Jo. I když ani... Co to je? Jo, mám jí, koule fialová. Okej. Okay. Jo, no tak to tam asi nejspíš fakt strčíme, no. Jo, ten golem teďko najednou... Ne, já myslím, že už to, že už za mnou nepůjde. Ale půjde. Ne. Právě, že jde. Jinak, všimli jste si, že předtím vlastně na začátku, když jsme stáli před tou věží, takže nevypadala tak, že by mohla být takhle úplně rozšířena. No to je pravda, no. A to tak většinou bývá, že jo, co si budem. Máně tam je hermionský kouzlo. Jo, to je pravda, no, že vejdeš dovnitř, je to obří. No hele, prostě běž rovně. Kašlu na to. Jo, tady nemusíš nic řešit. Aha, já jsem se tady... bála, jakože abych nespadla. Ne, já jsem to právě předtím, jako už tady vypadá řešil. To je vítaj další. A už jdeme k tý holc. Zase ta pizza. No, já jak furt jí chci donést majiteli, protože jako já ji nechci, že jo. Si někdo objednal Hawaii pizzu a to nejím. Já jo. Tak na. Nechci teďka. Proč se tady něco kape? Já nevím, nějaký hnusný černý, nevím co, a tady lezeme nahoru a už vypadá to, že už jsme skoro v cíli. No, možná tady po těch krabicích, když půjdem.
Jasně, tudy. Hop. Mě spíš zajímá, kam se jako dostaneme pořádně. To nevím, mám bazuku. Oj, no to si děláte zrandu. A co s tou bazukou, o což tady bude ta holka a my ji bude muset zabít nějak? Nevím. Nebo můžeš skočit už dolů do vody, hele, hele, hop. Okej, okay. Jo fakt tady máš jakože barikády, čiž na to, no tady fakt je! Čiž na to? Já tam ještě nejsem. Jak nejsi? Já jsem se rozpadla. Ajo, hustý, ona tady vylejzá, dobrý, prostě cool. Furt klikám a každý má tu svoji, jo, pro info. Hey, ale ona je fakt moc hezká, ta postava, jako i ten obličej. Mega, musím říct, že fakt jako moc se jim povedla, že teda mi se brutálně líbí. A schovávej se hlavně. Já koukám. Jo, já jsem se třeba jako neschovával, mám úplně minimum HP. Vždycky, když ona se zasměje, bych řekl. Jo, když tam má ty černý partikly okolo sebe. Jo, přesně. A ona se i zvětšuje zrovna v tu dobu. Ne, ona jde k tobě, mi přijde spíš jenom. Jo, asi jo. Dobrý. Ne, chcípnul! Protože ona ke mně došla. Tak musím začít zdrhat, ale mě se nechce, protože zrovna teďka jsou ty černý partikly. Dobrý, tak už mám od začátku, že jo, no. To je sviňárna. Dobrý, takže to zvládnem. Ty bogu, já se nemám ani trefit do blbý vody. No. To fakt? Jo, už jsem si dvakrát zlámala nohy. Ježiši! A přesně to udělá takový to lupnutí totální. A ne, blbý, že tady jsou jenom tyhle ty vlastně dva na začátku, jo? Tamhle ještě za tebou. Když je u tebe blízko, tak můžeš jít dozadu. Jo, okej, okay, tak to jsem nevěděl. No, tak já jdu až dozadu. Tak už to víme. Já jdu až takhle dozadu, ať už jsem připravený, víš co. Kurňa, kde to je? Dobrý, tady. Dobrý, hele, teď už jsem zase tady. A možná pomalu se teda začnu vrhat takhle dozadu sem, protože ona zase půjde blíž, tak asi bychom měli vlastně víc času. Mám to, je mrtvá. Mně chybí čtvrtka. Ten její ksicht teďko. Mně chybí čtvrtka. Ano, teďka okay. Už bych byla mrtvá opět. A tak dobrý. Už zase můžu. No ne. A... Umři. Umři ještě jednou. Dobrý. Ježišmarja, nějaký zmizela hlava. No právě, to je dobrá. Ona celá jako mizí. Okay. A má se říkám, co s tou pizzou teď? Já nevím, byla jenom prostě pro tebe. Dobře. Chujvod, tak to vylezla, boha. No, radši nechci vědět. Já bych tam klidně skočila. Ne, fuj. Ale očividně okay. Bych umřela. A tady máme vlastně konec, takže vlastně my jsme tam lezli a stejně jsme ji porazili a to jako dobrý. Týpku, vem si tu pizzu, já ji nechci. A vlastně s tímhle tím týpkem, toho jsme hráli, to si pamatuju. Jo. Cool. Okej, okay, cool. Nikdo nechce. No tak Vendo prostě smůla, nech si pizzu, nikdo ji nechce. Hele, já bych to možná viděl spíš jenom jednou, jednoduše. Buď si vem pizzu, nebo ti dej dám raketomet. Okej, okay, Vendo to řeší očividně takhle. No nic, já to tady ukončím. Tohle týpka jsme hráli, ale mega dobrý obíčko. Jsem rád, že jsem se opět, nebo escape, že jsem se znovu lekla. Doufám, že se vám to líbilo. My se uvidíme další verika, takže se mějte krásně a čus. Čus.